Nazdar lidi, tady Nekaš a vítejte u dalšího dílu ze Stormbloku trojky. A dneska se budu snažit, aby nám nevybouchla bejska. Pojďme na to. Tak jo, pokud jste neviděli předchozí díl, kde jsme vytvořili palivo do reaktoru, které budeme dneska stavit, tak odkaz na ní máte tady nahoře. No a všechny ostatní odkazy dole v popisku tohoto videa. Vidíte tady za mnou Karen. Nice. A koukám, že má Karen vrtulníka. Ok, cool, nice, výborně, výborně. Pojďme ale do toho, na co se dneska chystáme. My budeme totiž dneska stavit reaktor. No a bude to proces, který nám možná odpálí naší bejsku. A já to potřebuju sestavit tak, aby se tak nestalo. No, dobře, pojďme tedy začít stavit nějaký opatření oči tomu. Já si tady vezmu nedritový blok. Vzal si tady nějaký compact machine wall, protože těch singularit už tam máme 2000. No a postavíme si tady základnu na další compact machine. Respektive další tu místnost, ve který můžeme mít větší místnost. Takže já si ji udělám si možná dvě a hned jsem tady. Ok, vážení přátelé, máme dvě tyhle ty compact machiny. Nice. No a teď pojďme si jednu z nich umístit někam třeba sem. A další z nich někam třeba sem. Jo, vysvětlím, k tomu se dostaneme. Každopádně do téhle té compact machiny bych rád naroval ten reaktor. A potom budem potřebovat nějaké místo, kde skladovat radioaktivní materiál. A to bude taky velký problém, vážení přátelé, věřte mi nebo ne. Tak, čili tady vytváříme palivo. Fissile fuel. No a my ten fissile fuel budeme posílat sem. Na to ale, aby jsme to tam mohli posílat, tak já budu potřebovat tenhle ten tunel. Fluid tunel, protože předpokládám, že to palivo bude tekutina. Takže pojďme zkusit udělat tenhle ten fluid tunel. A uděláme takhle dva a já bych zkusil, a nevím, jestli to tak funguje, ale pojďme se pustit dovnitř a když ho dám sem, ok, tak se tady dá nastavit, kde ten výstup bude. A já bohužel vůbec netuším, jak se to dělá, ale podle mě, když tohle to bude předek, tak zkusíme to nechat tady. Tak, teď když se vy tady dostanu ven, nějaká vizuální změna tady není, super, tak tohle to budu muset ještě otestovat. Každopádně, budeme potřebovat pár věcí na to, aby jsme se mohli pustit do stavby toho reaktoru, vážení přátelé. A stavba reaktoru vůbec nebude sranda. Možná zkusím jít dovnitř a uvidíme, jestli to zvládneme tady odsud. Čili tady odsud sem budeme posílat palivo. My to palivo, ty brdě, já jsem si možná měl vzít sebou table, ten EMCčkovej. Nemám ho náhodou tady? Asi ne, nevadí. Tak jo, máme ho tady, vážní přátelé. No a pojďme si vzít trubky. My tady máme tyhle ty Ultimate Mechanical Pipe, která by měla propouštět nějaký tekutiny. Oj. No to je jedno, to potom nastavíme. Ale tady se nám to napojí, takže vidíte, že to funguje. No a tady teda bude vstup toho paliva. Ten vstup toho paliva půjde do reaktoru. A já ten reaktor budu muset postavit z určitých surovin. Já jsem si je tady předpřipravil. Budem potřebovat fission reactor casing. A překvapivě na to máme suroviny. A samozřejmě olovo, vážím přátelé, jo? Aby radiace neunikala. Budeme potom potřebovat control rod assembly. A na to budeme potřebovat tyhle ty elite control circuit. To bychom možná měli mít tady. Šuš. Nemáme. Nevedeme. OK. Tak v tom případě počkat. Jak se tohle to kraftí? Tak to. Výborně. No a teď už to máme. Tak, takže ty si dáme takhle sem a můžeme si udělat tyhle ty control rod assembly. Já si myslím, že budeme potřebovat 4 a potom budeme potřebovat tyhle ty fission fuel assembly. To jsou ty tyče palivové.
A pojďme udělat, jo, já budu potřebovat zase ty tanky, takže pojďme tady napsat tank, zase, aby jsme to nemuseli craftit, bim bam bum bim, tak krás. Možná ještě víc, možná ještě o malinko víc, tak. No a tohle to všechno naházíme dovnitř. Tam zase nejde naházet hromadně. Tak a pojďme si jich udělat. No, my jich budeme možná potřebovat ještě mnohem víc. Control Rod Assembly a Fission Fuel Assembly? Já si nevím, že úplně jistý, jak to tam přesně bylo, ale myslím si, že tohle z toho potřebujeme mnohem víc. OK, máme vycraftěný, možná trošku moc, než jsem potřeboval, ale pojďme teda začít stavět ten reaktor samotný. Nejspíš budu potřebovat ještě trošku víc tohohle z toho casingu, ale uvidíme. Začneme tady a uděláme prostor 5 na 5 bloků. Takže takto. OK, tady ne. Já to chci mít trošku od toho, aby se tady dalo chodit. A takto. Teďko. Tady přijdou tyhle ty palivový tyče. Takže tak. No a tohle to bude vysoký 7 bloků i s tím vlastním. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. No a tohle to samý uděláme s těma fission fuelama. Akorát, že na tom posledním bloku nahoře, tak pokud se nepletu, tak bude tenhle ten control rod assembly. Takže já to jdu sestavit a hned jsem tu. Tak vážím přátelé, ještě změna. Tohle to není až nahoru, ale je to o blok níž, to končí tenhle ten control rod assembly. Takže ono tady těchhle z těch rodů není zase úplně tak moc, naštěstí. Jsem se obával a vytvořil jsem si jich o trošku víc, než jsem potřeboval. A potřebujeme ale ještě jeden tenhle ten assembly. Takže počkat, to je tenhle ten. Bum, bum, bum. Tak, máme to tady. Teďko, já zakraju tenhle ten vršek. OK, tak budu potřebovat ještě nějaký tyhle ty. Zakraju tenhle ten vršek. A vy si můžete vybrat, jestli chcete ten reaktor celý zakrajit, anebo můžete použít sklo, ale nejen takhle nějaký, ale reaktorový sklo, který se tvoří takto. Takže pojďme udělat zase nějaký sklo. Bum, 16. Enriched iron, ojojoj, tak to si budeme muset zase namnožit. Vážení přátelé, ještě, že má tohleto EMCčka, jinak bych si tady vyrval sandál. Vám povídám. Tak, pojďme tam uložit tohleto všechno. A pojďme si vytvořit ještě další. Tak, 48, to už zase nemáme LED. Ach jo, dobře. To vezmem a už to bude. Tak, krásný, nádherný, úžasný. Pojďme teda ještě pár těchhle z těch skel. Já si myslím, že pak už by to mohlo stačit úplně bohatě. Tak, no a tímhle s tím to takhle krásně vyplníme. Tak jo, vážení přátelé, ve chvíli, kdy to máte takhle vyplněný a dokončíte to, tak by se mělo udělat kouzlo magické, redstoneové. A to znamená, že máte uzavřený ten reaktor a funguje to jako multistruktura. Ale my budeme potřebovat ještě věc, která se jmenuje Fission Reactor Port. To jsou propustky do toho reaktoru, kterýma tam budeme pouštět různé věci a vypouštět různé věci. Budeme potřebovat trošku víc než dva. Budeme potřebovat, předpokládám, 4, ale teďko nevím, jestli se úplně nepletu. Tak pojďme zkusit ještě udělat takto 4. No a tyhle ty propustky můžete prakticky dávat kamkoliv, myslím, na tenhle ten reaktor. Každopádně já tady dám jednu přímo takhle naproti téhle trubce, protože tou tam budeme dodávat právě palivo. Jinak tohle by mělo fungovat tak, že tímhle s tím potom můžete přepínat se shiftem různý módy. Takže input only, output waste, output coolant a input only. To jo, tři věci. Takže jedna z nich vkládá dovnitř, druhá ven pouští odpad a třetí ven pouští coolant, což je chladící kapalina. Chladící kapalina, mimochodem, tu si budeme muset vyřešit velice, velice, velice důležitě, protože když nebudeme dostatečně chladit tenhle ten reaktor, tak se nám přehřeje a nebude to dobrý. Jinak tady máte graf teploty, který máme 300 Kelvinů, což je úplně v pohodě, což je úplně normální, nic se neděje aktivovat. Ne, pozor, a my tam stejně ještě nedáváme žádný palivo, takže to by mělo být v pohodě. Každopádně,
Tady máme coolant tank, čili tam bude nějaká chladící kapalina, pro nás to bude voda. Fuel tank, to je to palivo, který jsme udělali. Tady máme heated coolant tank, což je ten coolant, ta chladící kapalina, která se už ohřála a my ji potřebujeme dostat ven. Když se tohle to přeplní a nebudeme to dostatečně chladit, boom. A potom tady máme waste a to je ten radioaktivní odpad. A ten my, překvapivě, chceme na to, aby jsme vytvářeli to polonium. Takže... Vážení přátelé, já to mimochodem nebudu tady nějak přehánět, mně stačí, když tenhle ten reaktor bude běžet a produkovat nějaký odpad. Jo, to je celý. Já nepotřebuji, aby produkoval energii, já potřebuji, aby běžel. takže tak. Každopádně, máme tady teda vstup na to palivo a pojďme tam teda dát ještě vstup na chladicí kapalinu, takže to uděláme někde tady. Uděláme si tady tenhle ten vstup. Teď by to měl být input a já si sem dám tank. A ne ten, co jezdí na pásech. Tak, doporučuji vám, abyste tam dali... Je tady advanced a možná je tady ještě lepší z mechanismu. Tak podíváme se, jestli z něj se dá dělat elite. Jo, aha, tak tohle je ten druhý. Chápu, dobře. Tak pojďme si udělat ten úplně nejlepší tank, protože tady fakt budeme chtít, aby tam bylo dostatek vody a aby se posílal dostatek vody. Takže pojďme udělat tenhle ten elite, já si ho zase naučím. Protože proč ne, když už můžem. A tady ještě z tohohle se dá udělat ten ultimate. Ultimate, někam se vejde 256 milibucketů, což je 256 líbnů, není to nějak moc, jo? Ale pro naše účely my potřebujeme, aby to posílalo hodně té vody. Takže pojďme to dát takhle sem. Bum. Zároveň tam ale budu potřebovat ještě ultimátní pipky, aby stíhali posílat tu vodu. Takže pojďme si tady napsat ultimate a měli bychom tady mít universal cable, mechanical pipe a to je ono. Tuhle tu trubku, když ji tady zapojím, tak by se měla napojit a tím konfigurátorem tady napíšu nebo nastavím, že se bude posílat ta voda odsud. Tak, no a teďko ještě jedna věc, vezmu si tady tenhle ten amulet, tenhle ten, to jsem vám ukazoval minule, že vlastně můžete do tohohle z toho tanku ten amulet dát, dáte ho takhle sem a tady musíte nastavit, to jsem zjistil až potom, jenom empty, čili on zůstane tady. Když to neuděláte, tak on dřív nebo později skočí sem a pak už se to nebude naplňovat, jo? Je to jako když vyprázdníte kyblík. Když dáte empty, tak zůstane tady a bude to tam plnit. No a tady vidíte, jak se nám krásně posílá ta voda sem a jo. 15 milionů milibucketů, jo? Jakože tam musíte dodat 17,5 tisíce kýblů vody. Ono to dává smysl, ale vemte si, jak rychle tam musíte dodávat tu vodu a měnit ji tam, jo? Takže tady opravdu, ale opravdu doporučuji použít tenhle ten ultimate tank a ultimate mechanical pipe. Tak, no a teďko budeme potřebovat... Já to tady teda rozbiju, ale neměl by to být až takový problém. Další dva vstupy a výstupy. Doufám, že ta voda fakt nezmizela. Dobrý, je tam. Bylo to trošku děsivé. No a tyhle ty dva vstupy přeměníme na výstupy. Jeden bude output waste a druhý bude output coolant. Tenhle ten coolant, špekulant, my nastavíme, pokud se nepletu na trash can. A někde jsem viděl, že lidi doporučovali používat tenhle ten ultimátní treškén, aby stíhal ničit tu vodu. Jo, my budeme muset rotovat tu vodu tak strašně rychle a potřebujete, aby ten treškén stíhal tu vodu voidovat. Takže, pojďme udělat tohleto, pojďme udělat tohleto, hop, a pojďme udělat tohleto, hop, a pojďme udělat tenhle ten ultimátní. Já se ho samozřejmě naučím, dostal jsem dokonce achievement, nice. A dáme ho takhle sem. No a zase obnovným stylem, tak tady budeme potřebovat tuhle tu ultimátní pipu. Takže ultimate mechanical pipe. A tady to dáme, aby se to posílalo pryč. Do tohohle z toho kyblíku.
Předpokládám, že by to neměl být problém teďko a že to bude fungovat tak, že až se naplní tohleto, tak to z toho bude posílat ten coolant pryč. Jo? Takže nemusíme nic řešit, nemusíme nic filtrovat ani tak. No a pak tady máme ještě tohleto, tenhle ten výstup. A tenhle ten výstup bude produkovat... No bude produkovat to nehezký, co nechceme. Radioaktivní tiditoviny. A tady tohleto my musíme posílat do vlastně produkce toho polonia. My tady musíme tenhle ten nuclear waste, který to bude vydávat, tohleto, tenhle ten reaktor, tak musíme se sulfurem přidat na to polonium a to polonium potom poslat do pressurized reaction chamberu a ten pak udělá radioaktivní kekel. Spent nuclear waste je něco, co nechcete mít ve vlastní vejsce, protože tady vidíte radioaktivity 10 milisievertů za hodinu. Což je jednotka radioaktivity a to fakt nechcete mít u sebe ve vejsce. Takže já si myslím, že možná to bude tak, že to není radioaktivní, jožišmarja, polonium je radioaktivní 50 milisievertů za hodinu. Aha, tak nic, kecal jsem vám. A tohleto je radioaktivní taky. Takže všechno, co leze z toho je radioaktivní. Super. Dobře. No, než to spustím a zapojím, tak bychom měli teda vyřešit, jak se zbavovat té radioaktivity. No a jak se zbavovat té radioaktivity, vážení přátelé. Je tady mod, který se jmenuje Mechanism Generators. A pokud se nepletu, tak on by měl mít i... Ne, tak tady to není. Počkat, já se podívám raději do questu. A protože tady je způsob, jak se zbavit té radioaktivity, respektive jí uložit. jasný. A kde pak to máme? Mechanism. Hydrofluoric acid. Ty brďo, normálně. My jsme to tady zvládli úplně bez tohohle toho. A možná budeme potřebovat ještě něco takového. Chemical dissolution chamber, ale já jsem to udělal úplně jinak, to nevadí. A polonium pellet. Jasně. Nuclear waste. Tady nám nepíšou, kde, jak se máme toho zbavovat. Hot stuff. Dobře, tak tady to nám moc nepomohlo. Moment, je tady... Napíšu waste. Jo, tohle to je ono. Radioactive waste barrel. Tady je potom ještě nějaký Small Waste Incinerator, ale to je podle mě něco úplně jiného. A my potřebujeme tenhle ten Radioactive Waste Barrel. Dělá se ze stýlu a dělá se z olova. A do tohohle z toho musíme ukládat ten radioaktivní zbytek, který využijeme. Tudíž, já bych navrhoval, že my napřed postavíme zázemí tohohle z toho a pak teprve to propojíme s tím reaktorem a spustíme ho, jo? Protože opravdu nerad bych tady, aby mi tady jak překapávalo nějaký radioaktivní svinstvo, vážení přátelé, že to tak řeknu. No a já budu muset na místě řešit, co s ním a nedej bože, že by nám tady zabilo nějaký naše zvířátka nebo keren. Takže já si promyslím, jak to udělám a hned jsem tu. Tak jo, vážení přátelé. No, máme tady tyhle ty barely a já jsem si je takhle vyskládal, aby se mezi ně dali dát trubky. Nejsem si ale jistý, jestli se do nich nejde vkládat jenom ze zhora, to netuším. Takže to musíme zkoušet. Každopádně jsem přesunul tenhle ten waste vytentovátor z toho reaktoru sem, aby směřoval sem. A rozhodl jsem se to udělat v jedné téhle kubce. Já jsem myslel, že tady bude méně místa, až to postavíme, ale nakonec naštěstí není. Takže pojďme tady nastavit výstup. Hop. A tudy to budeme posílat do toho procesu zpracování toho nuclear wasteu. Čili budeme potřebovat tenhle ten pressurized reaction chamber. Který... Ojojoj. Bude docela dost zajímavý. Nemáme náhodou pressurized bimbus bambulus? Nemáme, dobře. A nemáme náhodou pressurized bimbus bambulus? Počkat. Pressurized tohleto. Tohleto potřebuju. Jo. Takže to jsme ještě nekraftili určitě. A enrichment chamber můžu se podívat, jestli náhodou tady nemáme. Enrichment chamber, purification chamber, bohužel. Tak jo, tak pojďme udělat teda enrichment chamber, boom.
naučit se ho, kdyby se nám do budoucna někdy hodil. Vsadím se, že nebude, ale to je jedno. Tak, a pojďme udělat toto. Doslova jsem ho tam teďko hodil. Teď jsem ho tam hodil. Ivone, chuligán. Dobře, enrichment, ještě, že jsem se ho teďko naučil. Tak co jsem tam hodil, vážím přátelé, něco úplně jiného. Máte fouk. Tak, no a my to teda budeme vkládat dovnitř. Já bych napřed teda jako proskoumal, jestli se opravdu dá do toho enrichment chamberu vkládat ze zadu. Takže pojďme vyzkoušet nějakou variantu, třeba že tam dáme vodu nebo něco takového. Ok, vážení přátelé, dvě poznámky. Zjistil jsem, že tady tenhle ten waste, čili ten coolant, co se předělá na páru, je blind, takže potřebujeme použít pressurized tube, a ne fluidovou pipu, protože tohle je plyn. A zároveň, že to samý platí i pro tohle. Takže tady budeme vytahovat plyn a já jsem si udělal tyhle ty ultimátní pressurized tuby. Jinak tady vstup zezadu je pro vodu, kterou tam budeme muset dodávat, aby fungovalo to, co potřebujeme. Takže pojďme se ještě podívat jednou na ten proces. My potřebujeme tady tenhle ten pressurized reaction chamber, potřebujeme tam dávat vodu a potřebujeme tam dát ten nuclear waste. To je to, co bude lézt z našeho reaktoru. A potřebujeme tam ještě dávat sulfur dust a potřebujeme ještě, aby to bylo něčím napájené. Oh, ale já to tady nevykopu. No, dobře. Ojoj. Ojoj, tak tohle to bude muset vyřešit nějak zapeklitějíc. Tak vážím přátelé, trošku změna plánu. Já jsem si tady nechal předělat fluorid na fluoritový prášek. Kde je to, netuším. tady ho máme, výborně. No a pojďme se vrátit zpátky na místo činu. Já jsem to tam trošku promyslel, trošku jinak. What? Ok, nice. Jsem úplně nečekal, že tady bude změna, ale Karen tady vytváří tu továrnu. Nice. Tak, no a pojďme se vrátit sem. Jau. Aha, hezké. My budeme potřebovat tyhle ty pressurized reaction chambery 2. V jednom, já vám to ukážu tady na tom procesu, v jednom se bude z toho nuclear wasteu dělat s vodou a sulfur dustem to polonium. No a v tom druhém to polonium taktéž s vodou a s fluorid dustem se předělá na ty peletky a ten nukleární waste. Což mimochodem tady nevzniká žádný odpad. Chápu, dobře. Tak jo, tady bychom si měli nastavit teda ten fluorid, ne počkat, ne, tam je co, tam je sulfur dust, ten tady máme naštěstí, určitě, naučený sulfur, tak děkuji, a ten teda nastavíme takhle sem, a měl by tam automaticky skončit, kde má, takže pojďme to takhle pustit, a budu doufat, že to bude stíhat, ale mělo by to úplně bohatě stíhat, a tady, proč se nám tady ze zhora input voda. Ok, já jsem jenom zapomněl, že to musím tady přepnout. Samozřejmě až potom, co jsem to 40krát překopal. Ale dobrý, máme tam teďko všechno, co má být. A teď už prakticky čekáme jenom na tenhle ten odpad. Což můžeme zapojit sem a stejně tak jako u té trubky druhý, kde mám ten konfigurátor, tak nastavit tady, aby se to posílalo. Nice. No a tady musíme ještě dodat, aby se tam posílal ten fluoritový prášek. Takže ten máme kde? Ten máme tady. A můžeme si ho tady vzít. Čistě teoreticky jsem se to naučil, ale pro jistotu je dobrý. A to samé udělat tady takto. Tady takto. Čili tam by měl skončit ten prášek. Hopšup, prášok. Tak v tom případě počkat. Tady odsud bude input. Tak, už to tam je. Nice, už to tam jezdí. Tak, a ještě sem vrátím jenom tyhle ty flex pointy, ty by měly být v pohodě. Tohle to všechno se napájí. Ok, dobře. A teď, u tohohle z toho, důležitá věc, tady tohle z toho vyprázdňování musíme poslat do těch borelů. Což znamená, že a já si nejsem úplně jistý, co z toho to je, jestli je to fluid nebo gas, ale front dáme na input nebo none? super, počkej, what? Ale vypadá to, že tady u těch gasů to jde, takže
Takže dobrý, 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 dobrý. Tak, necháme output na frontu a čistě teoreticky bychom potom měli pomocí těchto těch trubek moci tady dodávat tohle z toho všude sem. Každopádně těch pressurized trubek mám málo, takže samozřejmě si musím vzít trošku víc. A vypadá to, že se napojou i do těch horních, takže to by snad mohlo být v pohodě. Jinak tyhle ty barely slouží na to, těsně vedle. Těsně vedle, slouží na to, že se v nich ten radioaktivní odpad degeneruje, jakože ztrácí svoji radioaktivitu, ale velice, velice pomalu. Takže my budeme potřebovat fakt hodně těchhle těch barelů, aby to stíhali všechno zvládat. Takže takhle, ono se jich tam vejde poměrně docela dost, je tam 512 tisíc bucketů na jeden ten barel, nebo je to 512 bucketů, nevím, netuším teďko, myslím si, že možná 512 bucketů, ale stejně je to poměrně docela dost materiálu. Každopádně, tady by se nám mělo udělat to polonium a z toho já bych to měl nějak ještě posílat pryč a to nejspíš teda uděláme tak, že tohle to budeme backem outputovat pryč tohle. Takže tady ještě nastavím jednu věc do Ender Chesty, která potom půjde do toho našeho singularitního kolotoče. No a jak jinak, vážní přátelé, to označit než sitě zelenou barvou jako radioaktivita. Takže pojďme si tady to vykopat a dáme to takhle dozadu. Čistě teoreticky, já se fakt snažím, jo, abych na něco nezapomněl, ale v půlce tak jako doufám, že to bude fungovat. Čistě teoreticky tohle by mělo fungovat a posílat to polonium sem. Nevím, jestli ho budeme produkovat tak často a myslím si, že moc ne, takže bychom tady neměli ani potřebovat něco dalšího. A tohle je prakticky jediný itemový výstup z tohohle z toho pressurized reaction chamberu, ale všimněte si, že využíváme fakt úplně všechny strany tohohle z toho přístroje. Takže teď přichází asi ten moment, na který jsme čekali. Já teď musím vymyslet, jestli se nám sem pošle tohle. A mimochodem tohle možná musí být taky pressurized trubka. Takže pojďme tady vzít tohle. A no dejte mi chviličku, já to testnu, jestli se sem posílá to palivo. OK, vážní přátelé, tak tady nastává jistý malý zádrhel. Ona tohle ta compact machine totiž umí propouštět itemy, energii i tekutiny, ale z tohohle leze plyn. A já nemám, jak to tam dostat. Já jsem si tady v tomhle tom postavil obrovský reaktor. A já teď nemám, jak dostat tohleto odsud dovnitř. A pokud vím, tak ani není způsob, jak to udělat. Tady jsou tesserakty, který umí taky přesouvat bezdrátově itemy a fluidy, ale ne plyny! Sakra. OK, takže čistě teoreticky já bych tohleto celý musel přesunout sem do tohohle z toho. Jejda. No, je tady jedna možnost, kterou chci vyzkoušet. Je tady Building Gadgets a v něm Copy-Paste Gadget. A čistě teoreticky, asi se nám tam nenastaví všechno nastavení, jaký tam máme, ale kdyby náhodou to aspoň umělo skopírovat všechno tohleto, tak budu extra mega happy. Takže já to zkusím a hned jsem tu. Vážím přátelé, ono to nefungovalo to. Musel jsem to celý rozebrat a celý znova postavit. Takhle mi hra bez... Oh, ne, dobře, ale v pohodě, máme to tady, funguje to a tady z toho sviští tenhle ten fissile fuel, který my teďko navedeme těma správnýma trubkama sem. Takže pojďme si vzít zase ty pressurized bimbusy bambusy. No a pojďme odsud, tudy, takhle, okolo, tudy, takhle, sem. Možná jsem to měl udělat takhle. Tak a dovnitř. Krásný. No a teď akorát čistě teoreticky máme tady fissile fuel? Máme ho tady.
Já to ještě zkontroluji, jestli je všechno v pořádku a hned jsem tu. Tak jo, vážní přátelé, a tenhle ten obrovský projekt, kvůli jedné singularitě, která nám zbývá, právě teďko nejspíš čeká jenom na poslední věc, a to je spuštění. Máme tady palivo, máme tady vodu, no a pojďme to zaktivovat. No, už to stoupá. A jejda. Damage 0%, teplota je teďko 374,68 Kelvinů, na které se drží. Palivo stále přibývá, což je dobrý znamení. No, otázka zní, jak jsme na tom tady? Žum, všechno funguje. Tady se nám vojduje pára. Předpokládám. A co tady? Tady nám vzniká nukleární waste, nukleární odpad, 76 milibucketů. Cool, ani nás to zatím nezabíjí, což je dobrý. Nejsem si jistý, jestli bude. Každopádně, až tady sčítáme dostatek tohle z toho nukleárního odpadu, tak by se nám z toho, vypadá to, že 100 milibucketů stačí, s tímhle tím sulfur dustem měl udělat... Tohle je to polonium, máme 10 milibucketů polonia, vážní přátelé. Nice, skvělý. No a tohle to teda necháme běžet. Tohle to jako reálně necháme běžet. A to polonium, já předpokládám, že tady potřebujeme taky 100 milibucketů, aby se to přejelo do jedné peletky. Ty brďo, jak dlouho to bude trvat? Já se fakt hodně bojím zrychlovat to hodinkama. Ale dobře, já počkám a až se vyrobíme první polonium peletku, tak se s váma uvidím. Vážení přátelé, při čekání na polonium si pojďme tady udělat krátký výlet do naší jídelny, vývařovny, cokoliv z toho. Začala mi tady trošičku docházet ta tibulka, respektive produkce byla trošku pomalá, tak jsem tady zvýšil počet těchto botany potů a teď už to stíhá mnohem lépe. Každopádně jsem zkoušel i ten kloš, co jsem ukazoval minule, a zjistil jsem, že on neprodukuje až tak rychle, jak jsem si myslel. Bohužel. Pokud byste věděli, jak tohle to zrychlit, tak mi ještě tak dejte vědět. Ale v současnosti tady do toho dávám vodu. Mám tady hlínu, mám tady cibuli a... A ještě to žere energii, jo? Takže to si myslím, že tenhle ten botanipod je mnohem lepší varianta. Ale mám ho tady. Mám ho tady napojený a produkuje nám cibulku. Takže tohle to už všechno a funguje. Vážení přátelé, já jsem tady koukal do tohohle z toho a zjistil jsem, že tady toho nuclear wasteu potřebujeme 100 milibucketů, kdežto tady toho polonia budeme potřebovat 1000. To je jako brutus, to je jako hrozný brutus, to je jako... to jako v životě nenastřádám, já tady mám 140 a to už tady apkuju fakt dlouho. Dobře, takže na polonium a jeho peletky si bude muset počkat do příště. Já možná nechám chviličku v offscreenu avkovat ten počítač, případně to doženeme na streamu, pokud dorazíte dneska. Každopádně pro dnešek, já už teda bohužel nemám čas tady čekat na to, až tady bude 1000 milibucketů. A pojďme teda ukončit dnešní díl. Jedna věc, co ještě dodat k tomuhle, tak určitě, pokud to máte v týhletý compacting, v tomhle tom compacting machineu, tak jsem si tady na Fluxpoint nastavil chunk loading, což umožní, aby tohleto všechno běželo, i když tu nejste. Je to důležitý, protože když byste potom opustili tenhle ten compact machine, tak vlastně by se nic nedělo. Mně se líbí, jak vlastně jsme tady udělali obrovskou místnost pro celý tenhle ten mechanism. A pak jsem to narval tady do téhleté kostičky malý, kterou si nejspíš někam ještě přesuneme a možná vedle téhleté singularitový. Tady někam. Takže tak. Každopádně pojďme se v krátkosti mrknout za Keren. Já jsem koukal, že tady designovala tuhle místnost, která se mi hrozně mega líbí. A tu jsem vám ukazoval. A jinak netuším, co tady vyvádí. Ona tady nejspíš designovala ještě nějak tuhle jídelnu a další věci. Takže tak. No a tady je polička. Ej, to jsou ty hodiny, o kterých jsem mluvil. A tohle koukám, že přibylo nový. Nedrový portál obrázek a skyblock obrázek, hustý, a tady to kuře teda furt provokativně. Nice. Ok, a pojďme se podívat za Keren, co tady kutí a jak se má.
že to je důležité. A tady je. Tady je. Něco tady kutí, něco tady dělá. Tady má obrázek pandy, tady má veverečku. Jak je na tom s čajíkama? 16 až 6000. Já bych řekl, že to nestíhá pít. Ale zautomatizovali jsme to je hlavní. To je hlavní. No tak jo, vážení přátelé. Já si myslím, že pro dnešek by to tady mohlo být asi všechno. Já se s váma loučím. No a doufám, že se vám líbilo tohle z toho trochu techničtější zpracování našeho questu. Bohužel to nešlo jinak, nešlo to jednodušejc a já jsem se snažil to tak nějak vymyslet svým způsobem. Každopádně u toho reaktoru jsem se teda nechal inspirovat trošku návodem, to se jako přiznám. Ale to bylo z důvodu, aby nám tady něco nevybouchlo, protože fakt jsem se bál, že to vybouchne. Jsem rád, že to nevybouchlo a víte co, vážní přátelé, uděláme takový prančík na lidi, co dřív čtou komentáře, než koukají na video. A napište do komentářů, pokud jste to koukali až sem, tak napište, cože ono to bouklo, rib bejska. A nenapište to přesně takhle, ale vymyslete nějaký svůj vlastní způsob, jakože rib bejska, nebo bude mi chybět bejska, nebo čím zaplníš ten kráter, nebo cokoliv, jo? Prostě uděláme prančík na lidi, co nekoukají na video a čtou jenom komentáře, aby se dozvěděli, jestli to bouklo nebo ne. Každopádně, pokud si tohleto video zasloužil váš like, tak za něj budu mega rád, pokud odběr, tak taktéž. No a mějte se krásně, uvidíme se s váma buď na streamu, pokud přijdete v den vydání tohohle z toho videa, anebo pokud koukáte kdykoliv jindy, tak pondělí, středy, pátky streamujeme na YouTube i na Twitchi. Doražte a já se s váma pro dnešek už loučím. Mějte se krásně a čau.